Vy jste původně byl kulturista, nebo chtěl jste být kulturista jenom? Já jsem původně byl zápasník, takový menší zápasník, ale potom jsem chtěl být velký chlap jako Arny, jako Terminátor, což mě dneska říkají, tak jsem začal dělat kulturistiku, no. No ale tak, vy jste z Haný od někud, že jo? Já jsem z Moravy. Moravy. A ne. Z Hané, no. Z Olomouce. No, z Olomouce. No, takže byste původně chtěl být. Dělat zápas jako normální zápas, tradiční. No, já jsem nechtěl, já jsem tam byl tak jako donucený, on táta byl trenér zápasu, tak jsem jako moc na výběr neměl, že jo. V 6 letech tady půjdeš, tohle budeš dělat. Aha, já jsem ještě, že můj táta tohle nedělal. Jo. To si říkám taky, ale... To už bych byl po smrti. Že když by to můj táta nedělal, kdyby mě přivedl třeba k fotbalu nebo k něčemu, tak... No jo, no, teď jde o to, jak by člověk hrál, to jako vás přived k tomu, k čemu měl. Ale já většinou, když něco dělám, tak to dělám dobře, no. Tak ale... Já bych i ten fotbal dělal dobře. A taky byste dělal fotbal dobře? Jo. Ale taky na to musíte mít talent nějaký. No, tak... Nějaký dispozice, předpoklady, teď jsme to tady probírali s Evou. Tak já jsem tak jako všeobecně nadanej. No tak proč se jenom padete teda? No, protože to mě jde jako nejlíp, no. Já jsem u toho, co mě jde nejlíp. A vy jste dělal ale já věřím v to, že jako tvrdá práce porazí talent, takže když ten talent nemáte, tak si to jako vydřete. To s váma souhlasím. Jo. Já jsem to samý. No. Taky to máte vydřený. Vydřený, no. Vydřený, no. Já musím odvídat hubu, všechno. Ale... Já je zavírám ty huby, že? No, je zavírám. Se mám nalil, jo? Ne, na mě šetříte. Já vám naleju. A prosím vás, jeden známý s váma letěl v letadle a vy jste tam hrozně dlouho se hrabal v tašce nahoře, že jste zabrzdil celý ten provoz v letadle. Protože jste tam hledal jídlo, nebo co? No, to je dost možný, no, protože no, ale, jak to... Ale to letadlo tím bylo zaujatý úplně, vy jste jako zastavil dopravu v letadle na... Úplně, protože já jsem zrovna byl v dietě před zápasem. Jo, takhle. A když máte hlad a když jste si tady nežerete, to letadlo je zpožděný, a vy máte takový hlad, že celý nejíte a máte ten poslední jenom kousek jídla. Já jsem seděl u okýnka. A vy jste ho nemohl najít, prej. No ale kdyby mě zase, tak já se k němu nedostanu celý 2 hodiny, to ne. Ne ale, kdyby měl zastavit dopravu. Já vám to dopovím ještě. Vy jste to prý hrozně dlouho hledal, to letadlo znervóznělo, už začala chodit se dívat posádka, co se děje, jestli nehledáte bombu nebo co. Hledal, ale pak se to prý našel a spadlo vám to na tu paní, co tam seděla. To jsem se zas lek, že jo? Tak jste se jí prej omluvil, že to jste nechtěl. Dal jste si to zpátky, teda vzal jste si to, odešel a pak jste se zase vrátil a znovu jste tam hledal. Že jsem si zapomněl vidličku. A vy jste takovýhle cimprlín, že musíte mít vidličku, jo? No, tak ono zase, jak jsem jako domlácený fighter, tohle, že jak tak když tam seděla, žral to rukama, tak se na mě lidi budou koukat, tak já si tam to jako příbor dám a dělám, že? Jo. No. Umělohmotnej, aby mě nezastavili, že jo, ty teroristické útoky a takovýhle, já tam s železnou vidličkou, tak... No a vy jinak jste tam ještě v londýnském klubu nějakým, ne? Já zápasím za London Shoot Fighters. Reprezentuju londýnský tým. Jako reprezentuju Českou republiku, zápasím ve světě, to vždycky, ale tým, jako kde trénuju a kde žiju, tak London Shoot Fighters. No a čím byste řekl, že byl hlavní rozdíl mezi tím anglickým a českým tenkrát, když jste přišel? Tak určitě to prostředí pro ty sportovce, ty podmínky, že tam ty lidi vlastně trénujou, jsou to profesionální sportovci, kde tady jsme si chodili zatrénovat občas po práci, když nám to vyšlo. Nebo já teda ještě ne, jenom tak, co jsem slyšel. Já jsem tam odešel hnedka po střední, já jsem jako jak živa nechtěl nic dělat a máma mě vždycky říkala, že ty se jako rukama neuživíš. Já říkám, vidíš maminko, dneska se živím rukama, poctivý český ručičky. Takže jako dělat se mi nikdy nechtělo, ale jako někoho zmátit a dostat za to dobře zaplacenou, to jo. Jo, to chápu, jo. No ale tak, ono to trvalo taky, že jo, nějakou dobu, ne? Než jste se tam vypracoval. No, tak trvalo to, než jsem vyhodil ty 2 frajery ze dveří, no, protože potom jsem hnedka začal zápasit. Každý zápasník se k něčemu jako musí dopracovat a musí vyhrát plno zápasů a já jsem byl takový mladý a hloupý a měl jsem zápasit svůj amatérský vlastně zápas a když jsem se rozcvičoval, tak můj soupeř se zranil a přišel za mnou ten samý manažer, který mu šel o peníze, říká, ty nemáš dneska soupeře, ale našemu šampionovi se taky zranil soupeř, tak kdyby zaskočil, tak já ti připlatím
a Jo, takhle. můžeš tam jít jako na porážku. Já jsem ho zmlátil za 42 vteřin, takže přes noc ze mě byl londýnský šampion, takže jsem se tomu vypracoval No, to je velice rychle. To No. je romantický příběh. Úplná romantika, že jo, kam to ty poctiví český ručičky. Ale teďko jste měl nějaký průser, že jo? Vy jste byl zavřený nějakou dobu, že jo? No, tak to zase já jak mám tu hlavu vymlácenou, jak se věnuju jenom tomu a necháte manažerovi tyhle ty věci, tak To bylo za nějaký prachy, nebo daně, nebo co? no, za nějak, já ani nevím co a kolik. No. No to je hlavní, že jste to odseděl a je pokoj, ne? Přesně tak, jsem to odseděl a je klid. No. Ale prý, pozor, vy sám říkáte, že to pro vás bylo důležité, že jste tam začal trénovat ještě pořádně? Tak co jiného jsem tam měl dělat? Že jo, nic jiného mě nezbylo, tak jsem tam jako trénoval a přemýšlel jsem, A vy jste tam byl půl roku, nebo? jak se to jako půl roku, no, jak se to jako A dobrý jako? No, tak dobrý to nebylo, ale tak No, co se dá dělat? co dá dělat, jako... takže- Od té doby si všechno píšu, zapisuju, dohlížím na manažera, aby se to podruhé jako nezopakovalo. A vy jste tam trénoval? Já jsem tam makal, trénoval, No, a pak jste... vylezl jsem, měl jsem hlavu trošku srovnanou, měl jsem natrénováno, no a to jsem začal zápasit a mlátit ty lidi a vydělávat ty peníze, abych měl na tu pokutu, kterou mě dali za ty daně, že jo. Ono v něčem je to vaše povolání, nebo ten váš sport krásný, že jo, vlastně. Jako se řežete, oni vám to ještě zaplatí. To je nejkrásnější práce na světě, protože Jo. já můžu někoho seřežete. Na mě si jako těch hodně lidí otvírá hubu, že jo, a vy kolikrát se s někým musíte dohadovat. Já se nemusím dohadovat. Já mu zcela legálně namlátím. Mě za to nezavřou, až ti dostanu zaplaceno. A já jsem koukal, ono je takový zvyk, tyhle ty, vy, když se sejdete, tyhle ty rváči, tak vždycky jeden po druhým říká, se řežu hned, jak tam vejde a takový. To se dělá i v boxu. To je takový moderní český trash talk, se tomu říká. Oni říká, že já jsem zakladatel českého trash talku, ale já si nemyslím, že to je pravda. Jo. Já si myslím, že já jsem zakladatel talku, protože ty moji soupeři vždycky říkají trash a já říkám talk. Já když jim něco řeknu, tak to tak je, takže No, ale venku to tak je. Tohle to, já jsem koukal na tu vaši tiskovku tady s tím soupeřem českým, jste říkal, já tě hodím tě po druhý a po třetí a půjdeš a tak. přesně tak, proto já říkám, on říkal ten trash, který mu nevěřil ani on sám. On říkal, že jste kolovrátek a že vás už slučete. A pořád dokola, přesně tak, ale já jsem říkal, já ti budu házet, jak vy říkáte s tím házením pořád dokola. Takže já jsem říkal ten talk, přesně co jsem mu řekl, tak se stalo. No. On říkal věci, kterým sám chudák nevěřil a nikdo tomu nevěřil, jeho trenér tomu nevěřil, ani chudák jeho paní tomu nevěřila. Jo. Ale oni měli Jak mám pocit, že k němu mám blízko teď. No ale oni měli těsně před svatbou, on říká, ale tak si prosím tě pro nás, pro ten vztah, nech namlátit to tvé moli, dostane za to balík peněz, proč ne? No, tak, Jo, takhle. takže Pro naši budoucnost. Přesně Hlavně, ať ti tak. nevymlátí mozek, ale... Svatbu měli krásnou, takže jo. Jo. Ale venku to taky se takhle... Tak já jsem koukal, že oni to říkají o sobě, ty americký boxeři taky se řežou, hned jak vejdou a tak. No, tak jako oni to o sobě hodně říkají, no, záleží, kdo to jenom říká a kdo tomu věří. Když tomu věříte, tak jako já jsem o tom jako přesvědčený, tak ono to pak podle toho No, ale vypadá. oni jsou přesvědčení oba, no. A... Oni nejsou přesvědčení, na nich to poznáte, oni to prostě říkají, Že se to má, jako by bylo blbý říkat, já si to půjdu za zápasy dostanu namláceno, že jo, to by asi, kdo by se na to šel dívat. Nebo, no je pravda říct, já myslím, že mě se řeže jak psa, je divný. Jo. To s tím nemusím na tiskovku. A zase na druhou stranu, jako by to bylo A nebo že by mě tam přivedli. Ahoj! Zítra už se těším. To je taky k ničemu, ne? No, tak musí to...